Takže čau lidi, dneska vás vítám u nového videa, tady s mým kámošem. Dobrý den. To nepadí. Jdeme hrát Battle Royale Zero, takže to je jasný. Ano. A ne. On nemá to má rád. Jo, jestli jde na... Dobrý. Jdeme na to. Doufám, že nebude vlna, aby to má, že jo? To je nejhorší. Bude... Ne, nemáme vlnu! Prosím. Jak to víš? Protože kámo, ať padám tady, prosím, ať padám tady. Já chci, aby jsem byl někde u toho. A tak když tak to objedem, tak to trošku objedem. No já se tam nedostanu. Jo, to je nejlepší za mě podle toho. Podle mě nejlepší prostě napadání. Nové četky. 6-7. No jdeme na to. Doufám, jak... Že to je jo, to blízko. Jo, to dáme. Konecem moc, ale... To dáme. Jo, to dáme, to jde. Trošku. Nevím, jestli to bude na 2 hry nebo na 1, ale to tam bude. No, jak to znám, tak... Jo, já jsem to natáčeli už poprvé, akorát jsem nebyl fungovat. A je natáčení, takže super, já jsem myslím. Jo, tam doletím. Tam zapsat. Ale oni tam budou... Tam já to spíš přeletím. No ty seš níž. Nebo jako možná se budu výš, já nevím. Já vždycky dělám to, že vždycky sem prostě doletím. Půjdu co nejrychleji, dávám speedy dolů, úplně jakože dolů. Reálně dolů a potom tam tam vstoupím do toho, aby byl neviditelný a vždycky jdeme ještě do takové té louže, aby jsme byli neviditelní, jak jsem to říkal. Já už ani nevím, co říkat na to, ne? A budeme rádi, když nám dáte aspoň jeden odběr, nebo prostě nějaký odběry. Máš jediný cíl, který je prozatím. Který už všichni udělali ten cíl, youtubeři, bez tak. Ne, asi. Tak jako určitě nějaký youtuber, každý youtuber by měl mít asi jeden odběr, takže prosím vás, dejte na odběr. Jak jsem slíbil, že dneska... Nežebrej to. Nežebrej. Ne, neotvírej to. Pojďte do toho. Ty Jak jsem říkal, tak že dneska vyjde videjko, což vyšlo, že jo? Takže jsem vám nelhal. Akorát jsme trošku měli problémy, že jsme trošku jako nestíhali, takže se omlouváme. Ano. Mělo by, už by to dávno... Jako já jsem mohl. Já jsem měl taky problém. Technicky. Kam to nejde otevřít ta 6 euro. Ten Adam, nejde mi otevřít 6, tak díl. No, určitě já si vždycky beru tady tohle laserovou zbraň, protože s ničím jiným neumím skoro. Mně přijde, že ta pampa, já prostě neumím s pampou, já jsem dřív uměl takovou tou tactical pumpou, jo, shotgunou teda, ale... Ale tady je rozbil. Jo, no. Možná taky někdy tady, víš co. Tam oký? Je tam, jsem tam ne. Co? Jo, otevři. A počkej prvně. Ano. Tak to děláme, nashledanou. Nekomentujte naše skiny, jo, já nevím, já jsem si prostě vzal ten skin, za který skoro vždycky hraju, což je jako pravda, jo. Ano, on ho nesundá.
Nebo my jsme si chtěli dát takovýho toho ninju nějakýho. My jsme si chtěli dát nějakého ninju, kde se ještě jde. I want to be ninja. Mně se líbí, jak ten Maty úplně. I want to be ninja. Kamo. Mezi tím Adam. Kamo. Kamo, tady je Boreček. Jo, hej, ale lidi. Jestli chcete, Ty neumíš skvěle. jestli chcete, tak mi napište klidně do komentářů a můžeme udělat pro mě takový trápení, že nebudu moc používat tady tuhle gunu. Takovou tu, tady tu takrát, To by byl chill. tady tu, co teď mám, kterou jsem teď někoho zabil. Já jdu tam vysnášet. Já ne, no, takže pro mě to bude takový. Kdo si myslí, že je skvělou, tak pošlu. Proč jsem to udělal vlastně? Kamo, já tady neprojdu. Reálně se pokusím hrát revive sem. Ne, on má reboot, ne, nemá. Nemá. Do prčic, kde to je? Jo, hlavně nemluvit společně, což je jasný, že? Dostal. 48? To je roommate. Vidím. Nebo já nevím. Jo, je, já jsem u ní. Kam ona se někam schovala, nemůžu najít. Kam je do balónu? Tady budu, tady je. Do balónu. Ten balón je. Co? A dobrý, dal jsem kill bez toho. A ty to tady ukráš. Zvládl jsem, vem si to mě, ale tady tohle nenechte, to myslím. Je tady další. Je tady ještě jeden, je tady teammate, Tady dole. Já zabiju. Někdo na nás střelí, někdo. Někdo, ale někdo. Tam je. Takový to, když nemáš zdání, kdo po tobě jde. Takový to... Tam je. Tady je. Mamo, kde seš? Tam dva. Tady jsou dva, no. Můžu třeba dojít. Kamo. Máš penízky? Kamo, já nemám peny, nemám shockwave, nemám nic. Máš goldy? Penízky mám. No tak běž na rebuild, právě. Čekaj. Zkusnej rebuild. Co jde do toho dobrýho? No ano, teď ho vidíte. Teď to vidíte z jeho pohledu, protože jsem umřel. Jako vždycky. Ano. Kámo, ale to zkusnej rebuild, jako já vím, že ty to asi na mapě neukazuje, nebo jako mě aspoň ne. To většinou, když vezmeš až reboot kartu. Tam nejsou, kámo, bez toho už šli někam. Pryč. No jako nevím, jako... Hele, prosím pěkně, tuhle hru už natáčíme. Kámo, nahoře. Ježíš, ryby 2. Nahoře máš, nahoře něco. Prohlédnu. Nahoře. Tam máš ty tvoje oblíbený věc. Počkej. Kamo, někdo sebral peníze. Dobrý, já jdu tu. To by to sebralo znova peníze. Já jsem chytal, ono mi to jenom sebral goldy. A hned se to začalo rebutovat. Já jsem přišel, ono mi to sebral goldy a začalo mě rebutovat. Kámo, tady je to, ty jsi to nechtěl si, já jsem ti to říkal, že to je. Wingsuit. Jo, No já já jsem... si to nevšimla. Já už ho mám možná. Já jsem fotograf. Pojď, musím tohle taky bude mít Adame. Počkej. To nejde vzít! Mně to nejde vzít! Pak nebylo to. Jak ty shieldy? To nevzít jenom. Jo, jasně. A už, dej mi to. Konečně. Nejsou tady miníčka. No, já mám diamantu, jsem měl. Hoďme. Aha. A kam jsi hodil? Nevím. Někam, já se nevěděl. Bro, týpek. No, já. Tak já to použiju, no, když nemám miníčka. Já jdu tebe. No, Máš poslední šanci. Tak jsme pomohli. Mě štve, že prostě, jak máš tu nádrž, nebo prostě víš, jak to myslím. Takže tam je strašně málo, až když jezdíš tak.
Už je tam tahle písnička. Tak to nemusí. Proč tam písnička? Jdu. Tady. Lidi! Ne! Kam jsi? Lidi! Dostala, má minus 80. Reálně jsi mě mám zabil. Aj, ustupuj. A jo, tam byl. Dobrý, tak to vidím na další hru. Tak tohle bude asi poslední. Jak dlouho to je? 10 minut. To bude možná tak přes 20, jak to dokončíme. Ale nějaký videa jsou aj přes 30. Jo, ale teď když se potom to ještě známo. No jo, ne to A ještě... toto taky vystřihnem. Toto taky musí vystřihnout. Co? Jo. To načítání, ten loading taky musí vystřihnout. A tady to jak teď mluvím, jo? Ne. Mně došlo, že tě neslyšela, slyšela, no to nevadí. Co to? Jo, tam všichni. Jo, oni dotančili. A my zase máme vlnu. Prosím. Ne, autobus. Autobus, já jsem slyšela troubení. Vlna. Proč jsem slyšela troubení? Já nevím, ale vlna. No vidím. Kamo mě štve ta vlna, kamo ona je strašně hrozná, ti říkám. Jakože doufám, že se to pak nám... My jsme úplně na druhé straně, my jsme... To nedojedem. Tak tam nedojedem, tak pojď sem, běží. Počkejte, mi dodá se to, ne? Jsem zpátky. Na to vystřelí, ale nejvíc třeba. Náhodou mi to docela hodně jasný. Ne, tady to, jo, tady jsou stejky. Tady je ten činka. No, to je činka, to jsou stejky totiž. A vybírám si stejk, Jo? vybírám si to. Doufám, že nápadne vždycká. Jaro. Kde je ten steak? U tebe hned. Jo, tam vzadu. Kalifornia krov. Teď nevím, kde byl ten další. Čekujeme a to? Teď pořádně nevím, kde byl ten další. Jeden účinky a jeden ještě. A jeden, myslím, že... Oni jsou 3. Ale nevím, kde teď. Počkej, já si to pamatuju. No tam jde ještě, ne? Jo, tady je, jo, dobrý. No. Víc steak. A ještě u toho. Takže ne, už to mám. Už je. Tak běž tu vzít tu činku. Počkej, já tě chci vidět, jak to budeš brát. Já to chci natočit, čekaj. Za mnou. Můžeš. Já míně. Ty měnička se mi hodily, ale dobré. Tam si koně. Tak to super, jedny. Zvedám. Ne, zlatá pistolka, no. Jo? U mě to vypadalo, kdyby si nedostal nic, jenom žádnou pistoli, jenom náboje a... Pojď tady. Pojď sem. Aha, tu jde. Asi to tam. Dáme nízku. Můžeš tady... Aha, byl bubble, skibidi bubble. O, i kámo, já dostal. Ne, to je širot. Kámo, už tam vždycky miluju. Je! To bylo omylem, já jsem ti třeba omylem. V prosinci, ještě vždycky bylo v prosinci, Co? když máš víc kalendářů,
pak se vždycky ráno nebo potom odpoledne otevřít dvě ty políčka. To je jak normálně, kdybys měl 50 dní. A když zapomeneš, když něco zapomeneš? Ne, no 48. 48, já nevím počítat. No ale v Americe je to 50. V Česku a celkově v Evropě to je... Vy mám 25, ne? Oni mám 25. V Americe mám 25. Oni mají 25 totiž. Oni chodí prodávky až další den ráno. Ale třeba ten svůj nejhoř? Kámo, no musí, no. Jo? No musí, no. Ona nám dá Mikuláše, že? Co? Už bude mít 4. Ha? Co? Nevím, musím si to udělat s mamkou. Vidí, tady je můj dvojník. Tady je ten stejný skin. A já tam je tvůj dvojník. Jakože ne jako můj v realitě, prostě Kámo, máš astrologický dvojče? Co? Máš astrologický dvojče? Co to je? Já třeba ne. Já nevím, asi ne. Že někdo vypadá jak ty, Aha, ale jo, chápu. vůbec není část tvojí rodiny. Dva. To je astrologický dvojče. Nemám, no. Ale ve Fortniteu máš. Mám, Ve Fortniteu máš astrologický dvojče. Nevíš o něm ani co dělal před minutou? Že nevíš ani co dělal před minutou. kdo co? Dobrý, mňam, už mám 1000 koliků. No tak jdu to povědět. Jde nějaký automat. On říkal někdo, my son so dumb. No. I King 21, he tried to make friend and he got King Kong. Tomu děláš seš? Já. To jsi řekl nějaký hajda taká? Co? To jsi říkal? Já jsem tě rozuměl nějaký hajda mama. Já jsem amonomika, možná psychicky ani fyzicky Mača. normální. Co? Že se omlouvám, ale mi dělám Já. psychicky normální. Já jsem psychicky normálně, jen ty nechoď. Psychicky normální. Já aspoň na rozdíl od tebe umím hrát Fortnite. No, to je pravda. A jestli jste to neotřehli, tak já nevím. Jestli jste tam ještě dál, Kámo, jestli jste to nepostřehli, já vám říkám, že jestli jste nepostřehli, to, že jsem špatný, tak já už nevím. Já jsem lepší než on tak o 1000krát a tak o 2krát lepší než jeho bratranec. Ale musím mu pochválit, že zabil tak 3krát svého bratrance. Money, it's funny. No, it's not funny, but you will. Řepa, červená řepa. Kámo, 37 lidí a to už natáčíme 18. Řepa. Reálně už natáčíme 18 minut. No tak to bychom mohli zemřít. Ne, to potom se To třeba, teda se stříhám, takže. A vyjde z toho tak 5 minut třeba. Ne. Tak to nesmíš se tak moc stříhat. Takže ty nesmíš moc stříhat? Já nebudu moc stříhat. Tak ale, úplně. Já jsem vůbec jsem nespadl před 5 sekundami na follow. Jaj, Juša. Já jsem tady někam odhodil, ale jako, že jsem někam Spiderman a odhodil. Spiderman, nejlepší zbraň. A pak to headshot, dead, kdy mama má mytickou odhážna. A
nebo od Brutu se miluju tam. Víš, co to je? No. Já jsem spáchal sebevraždu. Kdo tebe skočil? Já jsem si myslel, že mám wingsuit a přitom ho nemám. Protože se mi dá Tak. že tak. Typeček si myslel, že umí letat. Jak ten balón neumím. Ale... Typeček si myslí, že umí hrát Fortnite. Já to nemyslím, že ale... Kámo, reálně... Nejsme v Simpson sezóně. Nejsme v Simpson sezóně, já to vím. My už mám nový chapter. Správně. Já vím, já nejsem hloupej. Na rozdíl od toho. Kámo, počkej, tady je reboot, tady je reboot. Jde na to? Já jsem 1000 metrů od tebe. To máš blbý. Už to mohla být hnedka. To všechno se to mohlo být. Já lidé vidím, Ne, ty já spáchal sebevraždu. Sebevražda se nemá dělat. Tak. Sorry. A tam ne, ty zabíš boťáky. Já on ho nezabil. Já to si mě nereálně hráči. Nezabil. Jo, tak to bylo akorát. Pořádně nevím, tak se... Ve Vonky Landu. To je tady hraju. Připravím se na líbu, když jsem to dneska. No, já tady jsem přímo, ale jako... Nejenom na reboot, já tady docela... Mám reboot 2. Já s tím reboot 2 docela zdrhám. Abych si když tak mohl naskočit. A zde jich bylo v téhle vodě. Vidí, jestli to nevíte, jak tohle krásná vodička hýluje. Tak to je hezký, že to řekl jako krásná vodička. Tak je taková moc. Takže já myslím, že to je vodka. Co? Já rád piju. Tato krásná vodička hýluje, takže ty to vezmu hezky a na to bogán. Na to bogán. To zvuky nedělej, kámo, to je takový... Já na to bogán děkuju. Jo, můžeme se svést. Víš co, aby jsem zabíjel tady lidi, tak někdy... Lidi, pozor, lidi. Ještě to jsou ty, který mě mám zabili. Jednou jsem zabil, ale on vyhýloval bez tak. Já nevím. On vyhýloval bez tak, to s tím Teď to zabil. s tím se vsát. Já vím, že tady je někde jeden člověk. Někde tady se na něj počkám. Jsou tady dva. Ještě? On umřel, tak možná, že mu ten... A říkej mi, že jak jsem jednoho týpečku zabil, tak týpeček ju nevyhýloval a hledal mě. No, možná, já vím, že to nemohu říct. Jakou? Možná jsem zabil toho druhýho, ještě před tou dobou, než ty jsi zabil toho dalšího. Ne, já jsem zabil toho prvního, co tady nebyl, že? To je ona. No vy můžete aj se svým tím, takže se ani jednoho nebude. Kde je reboot van? Je tam ten vodičky. Tam doběhnu. Oni do mě přijel. Počkej, já jdu za... Pojď. Dělám už pokud dál, jo? Chceme dál ještě... Ona měla už tady, jenom aby jsem
No takže mějte se dobře. A budu rád, že odběrávák. Takže čau. Kámo, konec.